Vás vítám po obědě. Moje jméno je Adam Hořčica a chvíli vám to budu povídat o Arduinu. Na začátek musím říct, že nejsem na tom hlasově úplně nejlíp, takže budu chvíli povídat a pak spíš bych rád rozvedl nějakou diskuzi na téma, jaké zkušenosti s Arduinem máte vy a jestli už jste ho nějak nahradili něčím zajímavějším, případně čím. Já mám teda připraven hlavně takových pár, řekněme, softwarových a hardwarových typů na to, co se s tím Arduinem dá pak ještě trochu dělat, nebo třeba nějaké věci, které nejsou úplně běžné, nebo věci, které začátečník nebo člověk, který s tím Arduinem začíná, tak běžně ze začátku nedělá. A ještě teda na začátek zmíním, že teďkon 28. března probíhá celosvětově Arduino Day, že Arduino má 11. narozeniny. A i u nás budou nějaké akce. Jedna se bude konat v Plzni v rámci barcampu. Takže pokud tam jste někdo registrovaný, tak tam bude nějaký jednodenní program. Blbý je teda, že barcamp je dost jako navštěvovaná akce a zrovna teď už jsem koukal, že registrace jsou uzavřeny, protože je tam plno. No, začneme nějakou tou softwarovou částí. Asi ten Arduino editor jste nějak plus minus viděli někdo, nebo asi všichni možná, kdo už ho měl někdy puštěn, když se zeptám. Tak super, tak asi víte, jaký je to skvělý kus softwaru. Aktuálně nebo před měsícem v podstatě vyšla verze 1.6 po dlouhé době. Čeho jsem si všiml, tak od verze 1.5 asi tam je český překlad. A takový ten zvláštní název skicář, co se tam používal, tak ten už zmizel. Už se to jmenuje nějak přiměřeně soubor a projekt a podobně. Zajímavý je taky to, že oficiálně tam, nebo už tam jako delší dobu se tam dalo dostat, že to podporoval víc architektur, nebo i nejenom těch klasických Arduino desek postavených na AVR procesorech, ale i třeba na ARMových, jako je Arduino Duo a podobně, tak teď už to oficiálně podporuje přímo to je ta jedna verze 1.6, ani třeba stahovat nějaký speciální verze toho IDE. Výjimkou je teda zatím Intel Galileo, ten má furt jako separátní, ale ty všechny ostatní už mají jedno společné IDE. No říkám IDE, ono je to takový, pokud znáte nějaký Eclipse a podobně, tak tohle je takový IDE v uvozovkách. Ono to je integrovaný vývojový prostředí, ale takový chudý. Takže asi to první, co člověk udělá, když k tomu přijde, je, že to Arduino prostředí má jednu, jako řekněme, takovou trochu geniální věc v tom, že počítají od začátku v tom, že to lidi nebudou chtít asi používat pro psaní toho kódu a je možný si v nastavení zapnout, že používáte externí editor. Tím pádem celý to IDE přejde do takového režimu, kdy neumožňuje editovat ten text, ale hlídá si změny na disku, takže to člověk pak používá jenom na to, aby byl schopný kompilovat, nahrávat, případně může používat tu sériovou konzoli. Co je třeba taky taková zajímavost, nevím, jestli to někdo z vás použil někdy, ale do toho IDE se dají nahrávat rozšíření nebo nějaký pluginy. Tady je třeba, když to pak se takový plugin nahrajete, tak se vám objeví tady v nástrojích a tam je třeba se dá najít nějaký grafický programovací prostředí, který můžete přímo volat z toho Arduino IDE a třeba pro nějaký, jako, nevím, s dětma je učit programovat nebo tak něco, tak se dá takhle jakoby naklikat nějaký program. Tohle je nějaký blikání LEDkou. Pokud to používáte na nějaký větší projekty nebo na něco víc než to, abyste měli v jeden ohromně dlouhý soubor se vším možným, tak vás asi bude zajímat, jak je vůbec ten takzvaný sketch organizovaný na disku. Protože to Arduino umí standardně to rozdělit do nějakých víc záložek. Funguje to tak, že vždycky máte nějaký adresář, který se jmenuje stejně jako ten hlavní soubor. A k tomu jsou další soubory, do kterých si můžete vypsát nějakým způsobem nějaký další kód. Takže tady je nějaký triviální příklad s tím, že tam je pár funkcí pro ovládání LED diody.
Tady už začíná být zajímavý uvědomit si, jak vlastně funguje ta kompilace v tom Arduino prostředí. Protože to IDE dělá za vás to, že nemusíte řešit deklarace funkcí. To, co normálně v C musíte dělat, protože nemůžete použít funkci dřív, než je deklarovaná. Arduino to dělá tak, že předtím, než vůbec spustí kompilaci těch zdrojových kódů, tak projde nějakým celkem jednoduchým způsobem. Ten váš kód najde všechny funkce, které se tam vyskytují. Tady to zrovna ne, ale tady. A umístí je na začátek. Tohle to dělá za vás, vytvoří jeden C++ soubor, který třeba tady pro ty příklady těch tří záložek vypadá takhle. Dá se to dohledat, v tom nastavení se dá zapnout nějaký detailnější výpis toho, co ono to dělá během kompilace, a pak se dostanete se do tempu nebo do nějakého dočasného adresáře, kde najdete tyhle ty vygenerované soubory. Tady je dobrý si třeba uvědomit, že ten příklad, který já jsem tu měl, že tu mám nějakou záložku settings, ve které mám definovanou konstantu, kde je připojená ta LED dioda, tak to funguje v podstatě náhodou. Protože zrovna to vyšlo, že to se jmenuje settings a tohle utils, takže on to dalo za sebe a teď to šlo zkompilovat. Kdybych to pojmenoval jinak, tak to už neprojde. Z tohohle je vidět, že i ta kompilace není úplně dokonalá, protože on počítá jenom s tím, že na začátek dá ty funkce a zbytek je prostě na vás, abyste si pohlídali, že to zrovna bude ve správném pořadí. Takže jako je to jednoduchý způsob, jak to dělat, ale čistě spolíhat jenom na tyhle ty záložky není dobrý nápad. Naštěstí se tam úplně standardně, jako znáte třeba z C, nebo se můžete doučit, dají používat hlavičkové soubory, takže to je mnohem lepší, jak používat organizaci z klasických C nebo z C++ programů. Co teda ještě přidali v té verzi 1.6, tak je to, že se dá teď ovládat z příkazový řádky. Pokud tam neuvedete jenom ten cestu k tomu souboru, který chcete otevřít, ale jsou tam nějaký další parametry, tak se vám nespustí celý to grafický prostředí, ale můžete kompilovat a nahrávat ten program rovnou z konzole. Což možná jako je ze začátku příjemnější, nebo dá se to používat příjemnějíc než třeba to nahrávání z toho IDE, pokud máte nějaký složitější workflow, nebo třeba předtím, než vůbec kompilujete ten váš zdrojový kód, tak potřebujete předtím provést něco před tou kompilací, třeba tam máte grafický displej, potřebujete si generovat nějaký soubory, ve kterých máte třeba nějaký sprinty a podobně, tak pokud jste používali klasický Arduino IDE, tak to znamenalo pustit si nějaký ten svůj nástroj, který to vygeneruje, a pak pustit tu kompilaci a nahrávání. Takhle si můžete napsat nějaký třeba shellový skript, který to za vás udělá celý najednou, a můžete použít přímo to Arduino. Samozřejmě alternativou nebo možná mnohem pro někoho příjemnější je použít nějaký makefile. Dají se najít přímo hotový makefily nebo celý nějaký připraven skripty, tak aby se to chovalo víceméně jako to Arduino IDE. Člověk to pak může třeba si nějak přivohnout nebo nějak přizpůsobit. Protože ta standardní kompilace z toho Arduina je napsaná přímo v tom Arduino IDE, je to přímo jeho součást a nedá se to jinak než tímhle tím způsobem zavolat zvenku. Pak třeba konkrétně, jak funguje tohleto, tak se dají najít jako přímo zdrojáky toho IDE, kde máte popsan vlastně, co přesně to dělá za kroky, když to generuje tenhle ten soubor. Pak teda, pokud opustíte to Arduino IDE úplně, ale ještě nechcete jako se vrhnout rovnou do nějakých Eclipse nebo Vimu nebo tak něco, tak je ještě celkem zajímavá alternativa, která se jmenuje CodeBender. A na tom je zajímavý, že je to vývojový prostředí, který běží čistě v prohlížeči. Vy si, když tam poprvé vlezete na ty stránky, tak si nainstalujete nějaký plugin do prohlížeče. Tuším, že to podporuje Firefox a Chrome. A jste schopný přímo z toho prohlížeče nahrávat, kompilovat nebo si pustit i sériovou konzoli,
nad Arduinem, který máte připojen do počítače přes USBčko. Celkem výhodu to má v tom, že protože je to služba, která běží někde v cloudu, tak tam má dost velkou databázi různých knihoven pro to Arduino. A pokud budete třeba mít nějaký složitější projekt s mnoho závislostmi, tak tady je pak nemusíte sami jakoby řešit, protože na tom serveru už dost pravděpodobně ty závislosti jsou nahrané. Navíc se tam dají pak dělat takové věci, že se tam dá přihlásit účtem z GitHubu a mít to třeba rovnou spárovan s Gitem a tak dál. No, co teda, když budeme chtít použít něco jiného? Asi nejznámý, nebo hodně známý prostředí je Eclipse. Pro Eclipse existuje plugin, nebo plugin, nějaká sada knihoven, kterou jde rovnou nainstalovat a která podporuje Arduino. K tomu, aby tohle to fungovalo, tak musíte mít i to Arduino IDE, protože to využívá GCC a ty další knihovny, které jsou součástí Arduino IDE. Další alternativy spíše pro Microsoft Windows jsou přímo od výrobce AVR procesorů, což je vývojový prostředí postavený nad Microsoft Visual Studiem nebo nad tím Visual Studio Shellem. A je vlastně zdarma dostupný od výrobce. Celkem zajímavou alternativou je pak Visual Pro Micro, což je teda taky prostředí postaven nad Visual Studiem, i když v diskuzi se baví o tom, že by začali podporovat i Eclipse, případně něco jiného. Proč to zmiňuji, je na tom zajímavý to, že... Já pak k tomu ještě mám další slajdy, takže se k tomu dostanu. Tak, nějaký zajímavý knihovny možná nechám na potom. A přejdu teda rovnou k tomu Visual Micro. Proč vlastně se o něm zmiňuju? Na něm je zajímavý to, že vám umožňuje debugovat to Arduino, aniž byste potřebovali hardwareový debugger, což normálně potřebujete, pokud chcete debugovat tenhle ten typ procesoru. Pokud pominu takový ten standardní způsob v tom Arduino světě, že si prostě vypisujete na konzoli nějaký texty a podobně, tak další možností je tohleto posunout trochu na vyšší úroveň, což je právě to, co dělá to Visual Pro Micro. A ten funguje na principu toho, že vy když pustíte kompilaci, tak on provede předtím ještě to prožene nějakým svým preprocesorem, nebo jak to nazvat, a doplní vlastně do toho kódu nějakou instrumentaci. To znamená, že on přidá třeba na místo, kam vy jste umístili breakpoint, tak přidá nějaký vygenerovaný kód. Na místě, kde vás třeba zajímá hodnota nějaké proměnné, tak zase přidá nějaký vygenerovaný kód. A tohle to pak umožňuje zaběhu komunikovat přímo s tím vývojovým prostředím a nějak hezky graficky vám to zobrazovat. Nevýhoda je v tom, že potřebujete Visual Studio, takže potřebujete Windows. Na druhou stranu funguje to i v Community Edition, která je teď nově zdarma dostupná. Bohužel ten plugin Visual Pro Micro, pokud chcete využívat ty debugovací vlastnosti, tak je to placený software, stojí asi $17. Jak ono to vlastně funguje? Teda trochu hloubějíc. Takhle nějak vlastně je nějaký kód pro Arduino, a já si tady dal jeden breakpoint, který by se měl zastavit tady na tom řádku, a druhý breakpoint, tenhle ten není kulatý, ten jako kosočtverec znamená, že mě zajímá hodnota toho týhletý proměny. Ten kód se tam nezastaví, ale pokračuje dál. A vlastně já, když ten kód pak pustím, tak ono to zkompiluje, stejně jako to dělají všichni ostatní, nahrajou to do toho Arduina a ten kód se spustí. Spustí se a komunikuje přes sériovou linku, nebo teda přes nějaký kanál, který se tam navoluje, když se vybírá typ toho debugování. A tady vidím, že mi to napíše, že se to zastavilo na nějakém řádku, ten řádek je zvýrazněný a navíc tady vidím přehledně, jaká je tam aktuálně hodnota té proměny. A tohle to vlastně funguje, aniž byste museli nějak řešit jakoby speciální hardware pro to debugování. Tady je vidět zase stejně jako v případě toho Arduino IDE, tady se můžete kouknout na ten kód, co z toho vlastně vypadne. Tady je vidět ukázka
tady tohodle toho kódu, tady v tom setupu je jenom, že se nastavuje výstup, nějaký pin na výstupní a tohle je vlastně to, co se vám tam dostane. To Visual pro Micro tam doplnilo tenhle ten kód, teda teď myslím, že tady to delay, to se mi tam dostalo nějak jinudy, mělo by, jako tohle to je to, co tam vygenerovalo to pro Micro. Tam se vlastně nastavuje se někde, jakým způsobem to bude komunikovat s tím počítačem, stejně tak se dá ještě použít třeba, pokud máte Arduino Leonardo nebo nějaký jiný, který nemá standardní sériovou linku, ale má tam USB, tak tady se dá nastavit třeba ten kanál, kterým to má komunikovat. Může to být obecný stream, takže by to klidně mohlo běžet třeba po síti, pokud tam máte Ethernet Shield. A začíná tady nějaký posílání takových kryptických textů. Ono je to pak vidět tady, když si to pustíte ne z toho vývojového prostředí, ale pustíte si to normálně po seriovce bokem a budete koukat, co vám to vypisuje, tak to nedává moc velký smysl. Ale právě, že to vývojové prostředí tyhle ty zprávy odchytává a nějak vám je třeba pěkně zobrazuje, včetně nějakých jako největších, nejmenších hodnot a podobně. Navíc to umí teda i to zastavení na breakpoint a umí to i vzdáleně měnit tu hodnotu. Ano? No, jo. Není to real time. Musí to být, je to jako instrumentace v době té kompilace. Takže tohle mě přišlo celkem zajímavý, protože jiná alternativa je mít speciální hardware na to debugování. A na druhou stranu ten princip je poměrně jednoduchý, takže pokud by člověk jakoby se odvázal od toho, že potřebuje vyloženě to vývojové prostředí, kterým to bude nějak hezky graficky zobrazovat, tak není problém si vypisovat stejným principem nějaký hezčí zprávy a třeba tam udělat si knihovnu, která jakoby řeší tu instrumentaci tak nějak jakoby ručně. No, samozřejmě. Jde to použít v situacích, kdy není kritický nějaký jako ten časový sousled těch událostí, do kterého se vloží ten breakpoint. Je to jako ten princip instrumentace se běžně používá i jako v normálně jako v softwarovém vývoji, třeba nějaký webový servery a podobně to používají pro měření zátěže a podobně. A je to vždycky se tam volí jakoby do jaký míry tu instrumentaci, jako do jaký míry se používá, tak aby to ještě neovlivnilo příliš to měření. No, druhou alternativou je teda použít skutečně hardwareový debugger, na co jsem narazil teď nedávno. No, ten obrázek je dost malý, ale přímo Atmel má vývojovou desku, která má na sobě vlastně dva šváby. Jedno je teda ten samotný procesor Atmega 328, ten samý, co je v Arduinu. A krom toho je tam ještě druhý procesor, který je Atmega 32U4, tuším, který řeší tu hardwareovou vrstvu pro ten debugger. Zajímavý na tom je, že to je v podstatě stejná konfigurace, jako má Arduino Uno, až na to, že ten druhý procesor u Arduino Uno řeší jenom sériovou komunikaci. Takže by mohlo být třeba zajímavý kouknout se, jak oni to mají vlastně udělaný a jestli by se třeba tohle samý nedalo natlačit do Arduino Uno a používat ho pro debugování. Nevýhoda je teda, že nenašel jsem k tomu nějaký jako podrobnosti, jak to mají implementovaný, je to prostě jejich nějaký proprietární kód. A stejně tak oficiálně oni podporují zase jenom to AVR studio jejich. Ale i tak je to celkem zajímavá destička, minimálně i tím, že má takovýto klasický Arduino rozložení pinů, včetně té chybice na té jedné straně. Takže je to jakoby plně kompatibilní s Arduinem, ale umí to navíc debugování. Co jsem koukal, tak ta deska stojí asi 300 korun plus minus, ale koukal jsem na Farnell a RS Components a všude jí mají vyprodanou. To poměrně, není to zas tak starý, kdy to vydali. No, když se kouknem pak teda i na to, co se vlastně dá dělat s tím hardwarem toho Arduina. Tak první, co asi nás postupně napadne, je, že se může vyrábět vlastní shield. Znamená nějakou tu rozšiřující destičku, je to vždycky pro ty, řekněme, klasický Arduino, to znamená Uno, Mega a tak dál, který má ten typický
typický layout té desky takovej, že má ty konektory ze zhora. Často asi tu je možný koupit si třeba nějaký prototypový desky, který vám umožňují tyhle ty šíldy vyrábět nějakým propojováním drátama a podobně, nebo si můžeme vyrábět vlastní plošný spoj. Zajímavý, určitě se dá najít, tady je příklad knihovny pro Eagle od firmy Adafruit, ale dá se najít určitě pro asi víceméně každý větší editor plošných spojů knihovna, kde máte připravený layout toho shieldu, takže nebudete muset pamatovat na to správné rozložení těch pinů a podobně. Vlastně, když se koukneme na nějaký takovej shield, tohle je zrovna příklad toho prototypového shieldu, kde vy drátama propojujete na nějakým univerzálním poli, tak první asi, co si všimnete, je, že nahoře je porušený raster, že je tam poloviční vzdálenost těch pinů. Někde jsem našel, že se občas říká, že prej je to jakoby schválně, aby se ta deska nedala otočit opačně. Možná, že to k tomu nakonec slouží, nicméně dá se najít oficiální vyjádření původních autorů, kde oni vysvětlují, že když dělali první sérii, tak na poslední chvíli tam dělali nějaké úpravy a povedlo se jim to posunout. Takže to je jako v reálu to vzniklo jako chyba, když dělali první sérii Arduina. Často asi vidíte shieldy, které mají pouze ty dva hřebínky nahoře a dole. Nicméně na tom Arduinu je ještě vyveden ESP konektor pro programování toho procesoru ne přes ten bootloader jako klasický Arduino, ale přímo jakoby komunikací s tím procesorem. Tyhle ty piny na tom procesoru jakoby zahrnují SPI rozhraní toho procesoru. A to u Arduina Una jsou ty piny shodou okolností tady, takže se předpokládá většinou, nebo u těch starších shieldů se předpokládalo s tím, že vlastně to ESP máte vyveden na těch horních pinech. A u toho Una to zrovna platí, ale pokud byste si vzali nějaký novější, tak už to platit nemusí. A jediné, co máte jako jistotu, že tamto ESP je vyvedený, je tady tenhle konektor. Takže pokud chcete dělat shield, který bude buď ESP používat a chcete mít jistotu, že vám to bude fungovat na všech těch možných Arduino deskách, anebo naopak to bude takovej ten shield průchozí, že na ten váš shield budete moct připojovat další desky, tak krom těch hřebínků je nutný osadit i tenhle ten konektor. A pak ještě si možná můžete všimnout, že tenhle ten hřebínek horní mýval tuším 8 nebo 9 pinů. Teď tam navíc přibyly dva, které zase jsou kvůli kompatibilitě s ostatníma deskama, těma Arduino, protože zase u toho Arduina UN zrovna platilo, že I2C sběrnice byla vyvedená tady na těch dvou pinech, protože ten procesor ji tak interně zrovna má. Ale třeba i ta Arduino Mega už to má na jiných pinech, takže byly tady nahoru přidány dva piny, která vám zpřístupňuje I2C sběrnici. A na těchto pinech to najdete i třeba na tom Arduino Due a na těch dalších deskách, který už to tadyhle vyveden nemají. Protože tohle to jsou zrovna piny pro analogový převodník a zrovna u té 328 vychází, že tady je I2C, ale u jiných to tak vyjít nemusí. Když budete vyrábět vlastní shield, tak je taky dobrý pamatovat na napájení. Ono sice tady máte k dispozici 5 V a 3,3 V, ale ta napájecí větev 3,3 V má tuším limit na 50 mA, takže pokud budete dělat nějakou složitější elektroniku, která běží na 3,3 V, tak je nutný si tam dát vlastní stabilizátor, protože to 3,3 V tam je taky spíš asi historicky náhodou, protože ty první Arduina používali FTDI, převodník na sériový port, a ten zrovna obsahoval stabilizátor na 3,3 V. Takže oni ho tam tehdy vyvedli, ale ten stabilizátor tehdy měl zhruba těch 50 mA a i na těch nových deskách, které už by teoreticky těch 3,3 V nepotřebovali, například to Arduino UN, tak tam stejně je nějaký malý stabilizátor na 3,3 V kvůli zpětné kompatibilitě. Ale není to dělan tak, že by to bylo jako možné tím napájet nějakou složitější elektroniku. Jo, a pak takovej tip na závěr.
Arduino na sobě má resetovací tlačítko, nicméně u některých deskách bývá jako trochu veprostřed, takže když tam dáte ten shield, tak už se k němu nedostanete, abyste to mohli zresetovat. Takže je dobrý dávat si resetovací tlačítko i na ten shield, který k tomu děláte. No, pokud teda máte, jako už máte svůj shield a dojdete k závěru, že ani to vám nestačí, tak můžete začít vytvářet vlastní, řekněme, Arduino kompatibilní desky. Ono, když se to oseká úplně jakoby na tu dřeň, tak vám stačí de facto jenom ten procesor plus nějaký pasivní součástky okolo, které vám ho umožní programovat. Hej. Snad nebude psát dál. Se odpojím od Wi-Fi, to by mohlo stačit. Tady je ukázka nějaký destičky jako Arduino kompatibilní, která v podstatě obsahuje jenom ty piny a navíc procesor a programování přes USB. Takže pokud vy chcete dělat Arduino kompatibilní desku, tak v podstatě nejjednodušší způsob, jak na to, je najít si nějakou tady tu absolutně minimalistickou variantu a v podstatě od toho se odpíchnout. Tady vlastně je vidět schéma přesně téhletý desky a jediné, co jakoby je nutné, je zajistit, aby ten procesor jako takový fungoval. Takže tady je u procesoru je připojen krystal a tohle je zrovna procesor, který je v Arduino Leonardo, což je zrovna to Arduino, které se připoje čistě USBčkem, takže vám pak stačí USB konektor. K tomu, aby to bylo opravdu Arduino kompatibilní, tak tam musíte nahrát bootloader, který vám umožní programovat to přes sériovou linku. K tomu jsou dvě možnosti de facto, buď to tam nahrajete do toho procesoru dřív, než ho připájíte na tu desku, anebo použijete ESP, nějaký programátor s in-circuit programming, který vám to tam nahraje už v zapojené desce. Tím pádem musíte mít, tady na té desce to zrovna nebylo potřeba, protože ona má vyveden všechny piny, takže když to chcete programovat, tak vlastně si najdete ty správné piny, které tady jsou, a zapojíte to. Nicméně, pokud budete mít svoji desku, tak tam asi nebudete mít vyveden všechny piny ven, takže potřebujete osadit i ten ESP konektor. Pro nahrání toho bootloaderu pak můžete, buď máte nějaký externí programátor, nějaký profesionální, anebo se dá použít i jiný Arduino. Dokonce to Arduino IDE je na to připraven a obsahuje ať už kód programátoru, který nahrajete do nějakého svého Arduina, tím z něj uděláte ESP programátor, tak i přímo v menu má příkaz na nahrání bootloaderu pomocí tady tohohle programátoru. Takže pokud chcete dělat vlastní Arduino desku, tak z hlediska toho bootloaderu je to celkem bezbolestný, protože vám stačí mít nějaký jiný Arduino, který na chvíli na to použijete. No a pokud byste se teda rozjeli a začali dělat nějaký Arduino kompatibilní desky ve velkým, dají se najít nějaký projekt termostatu, který se dá jakoby koupit a oni vám říkají, že je to Arduino kompatibilní a dávají vám k tomu i zdrojové kódy, takže si to můžete nějak třeba přiohnout a podobně, tak pak můžete zažádat správce to Arduino projektu, že máte tedy Arduino kompatibilní hardware a že byste rádi dostali takovouhle značku, kterou pak můžete na ty své produkty dávat. No, tady je ještě to schéma. No. Co dál, že jo? Protože občas někdo uváděl, že pokud člověk potřebuje používat assembler, tak nepoužije dost výkonný procesor. Takže otázka je, jestli když už člověk narazí na nějaký limitace toho Arduina, tak jestli jako opravdu se snažit co největší silou se proniknout do toho procesoru jako takového a snažit se ho optimalizovat tak, aby z něj dostal to, co potřebuje, anebo se vyplatí už přejít pak na něco jiného. Mně se na tom Arduinu celkem líbí to, že když člověk jde jako trochu do hloubky pod to vývojové prostředí, tak tam najde celkem standardní nástroje,
I k tomu procesoru se dá najít dokumentace, takže pro začátečníky pak celkem hezký to, že se dá dostat i k tomu, jak to vlastně funguje. A pokud mu nějaká ta část přestává stačit, tak ji může opustit, používat třeba nějaký úplně jiný IDE, psát to čistě v C nebo v C++, nebo si vyrábět vlastní hardware a třeba ten software používat furt dál. No a nebo pak, když už mu přestane stačit v obojí, tak přejít na něco jiného. Takže třeba, protože postupně ztrácím hlas víc a víc, tak bych se chtěl spíš zeptat vás, jaké máte vy zkušenosti, nebo jestli ještě, kdo z vás používá Arduino jak běžně, nebo nějak si s ním hraje, když se zeptám. A zatím jste s ním spokojení, nebo uvažujete, že byste přešli na něco jiného? Já jsem si k tomu začal připojovat Gameduino dvojku. Uh-huh. Je to hezký, ale strašně rychle jsem narazil na strop paměti, protože uh-huh. ta knihovna zežere, myslím, 16 kilobajtů. Uh-huh. Když to dávám na únos 32, tak uh-huh. potom na ten kód segment. Na ten strop paměti člověk narazí ve chvíli, kdy třeba na tom Ethernet, začne používat Ethernet Shield, tam je SD karta, a teď začne řešit, že by tam teda chtěl zobrazovat nějaký data a k tomu třeba mít nějaký jednoduchý statický obsah a zobrazovat to jako webovou stránku, tak těch 32 kilo už moc není. No. To je tak na ty knihovny, na nějakou jednoduchý webový server, ale na tu vlastní logiku té aplikace už to pak moc nezbývá. To mi škoda, že není dostupné nějaké podobně levný procesor z více paměti, takže vlastně další je vlastně až ta Mega v podstatě. Ta Mega, ta je pro domácí účely, má strašně jemný ten raster nožiček, to už si doma člověk asi nepřipájí. Pokud hledá koupit celý ten to je za zbytečně velké. Tam je to dan, nebo pokud člověk zůstane u toho jádra AVR, tak tam pak těch možností tolik není. No. Dají se najít i platformy, které jsou třeba taky používají to Arduino IDE a jsou s tím plus minus kompatibilní a třeba už používají jiné procesory. Ať už to jsou třeba to Arduino Duo, který je postaven tuším na nějakém SAM procesoru od Atmelu, což je nějaký ARM procesor. Tak teďkon by mělo nějak, nevím přesně, asi v rozmezí půl roku by mělo být Arduino Zero, které používá ARM Cortex-M0. Takže to by mohlo být zajímavější alternativa, že člověk může potom s nás najít nějaký procesor, který mu víc vyhovuje, ale může jakoby ze začátku furt používat to Arduino prostředí. Uvidíme. Navíc tam mají nějakou podporu, jako že by měli podporovat přímo hardwareový debugger toho procesoru. Protože ty ARM procesory jsou na tom přece jen trochu líp, co se toho debugování týče. No. Tady u těch alternativních procesorů zůstává tam zachována kompatibilita těch 5V příslušenství. Asi záleží deska od desky, spíš ne. Třeba to Arduino Duo to běží celý na 3,3 V, takže pokud tam člověk připojí 5V shield, tak se můžou dít zajímavé věci. Nicméně, co teda tady ještě přibylo, je, že oni přibyli dva piny i tady na tuhletu stranu. Jeden je nějak jako rezerv, nevím, jaký s ním mají plány, ale druhý obsahuje přímo to napájecí napětí toho procesoru. Takže pokud ten shield je dobře udělaný a počítá s tím, že by mohl fungovat napětí i na 3,3 V, těch shieldů, nevím, asi ten oficiální Ethernet shield na to je připravený, ale jinak nevím, jestli jak, jako spíše asi rarita, že člověk na nějaký takovej narazí, protože ne vždycky to asi snadno jde udělat. Ale jako pokud autor toho shieldu na to myslel, tak je schopný udělat shield, který se dá připojit na libovolnou Arduino desku a neměl by jí ublížit. No a pak jsou, že jo, alternativy trochu těžkotonážnější. Můžete začít s tím Arduino Jung, kde máte tady pod tím stíněním je vlastně separátní procesor, na kterém běží OpenVRT a k tomu je tam zase Arduino kompatibilní procesůrek, takže vy jste schopný třeba tím malou Atmegou, která tam je, tak řešit nějaké ovládání periférií a třeba nějaký grafický rozhraní nebo nějaký vyšší ovládání. Můžete psát prostě třeba pod Linuxem nebo
Spíš je to určen na nějaký komunikování s venkem. Takže třeba naproti v té bastlíně na dveřích nějaký počítadlo lajku na Facebooku a tam běží ten to Arduino Jun. Případně ještě aktuálně ve vývoji je, myslím, nějaká beta verze dostupná, je Arduino Tre, což je stejný princip jako ten Jun, tak je tam ten malý 8-bitový procesor, ale vedle toho už je velký ARM Cortex, tuším A8. Je to ta samá architektura, co je na BeagleBone, a tam je jako ten výpočetní výkon řádově větší než na tom Jun. Takže třeba to, i to Arduino Tre chtěli, nebo jeden z plánů byl použít ho třeba pro výuku, protože tam to vývojové prostředí pak běží v prohlížeči, takže pokud s tím chce člověk začít, tak si nemusí instalovat de facto nic, stačí mu nějaký terminál s prohlížečem a může se připojit rovnou na to Arduino a programovat ho odtud. No a pak, jo, třeba viděl z vás někdo tohle? To si myslím, že nahradí ten Jun, že lidi se budou dávat Arduino za 50 korun, Wi-Fi za 80 korun a na celý ten Jun. Kdo jste to zatím nezaregistroval, tak to jsou, já nevím, jak je to, pár měsíců, půl roku možná, se objevily takovýhle Wi-Fi moduly. Oni jsou vidět tamhle vzadu na zdi a dole v přednáškové místnosti je na zdi teploměr a vlhkoměr, který běží přesně na těch modulech. A to koupíte asi za necelý $3, $2.5, něco takového. Ono je jich několik verzí, ale zhruba v téhle cenové hladině se to pohybuje. Ten modul, když ho dostanete, tak má k dispozici sériovku a tam běží nějaké AT příkazy. Nicméně vevnitř je 32-bitový procesor a je k tomu dostupný SDKčko. Takže vy můžete ty AT příkazy, které jsou takový ne úplně svobodný v tom, co se s tím dá dělat, ono jich asi 10 nebo 12, tak je můžete jakoby zahodit a psát si čistě v Cčku aplikace, které de facto můžou používat to Wi-Fi a k tomu používat nějaké piny. Tenhle ten má tuším vyveden 2 GPIO piny, ale dají se koupit moduly, které jich mají 12. Mají i AD převodník a nějaké další periférie. A bohužel není moc známý, jako co je to za architekturu, je k tomu dostupný to SDKčko a má to půl mega flash paměti a asi 32 kg RAM paměti. Takže za $2 je to pěkná hračka. No. Zatím to SDKčko není úplně... Je použitelný, ale není na to nějak jako super zdokumentovaný. Je to takovej spíš živelný vývoj, že zrovna se s tím hodně lidí hraje, tak se to celkem posouvá. Dají se k tomu najít třeba interpret Lui nebo MicroPythonu a další, který se do toho dají nahrát a pak to umí interpretovat Lu, ale je to taky komunitní projekty, které nejsou zatím úplně 100% stabilní na to, že by to člověk použil na něco, kde potřebuje nějakou vysokou spolehlivost. No a další, pokud teda nepůjdete rovnou do nějaké desky, která vám nabízí Linux, třeba známý Raspberry nebo mnohem zajímavější BeagleBone, tak můžete jít jako trochu pozvolnějc a přejít třeba na procesory jiné architektury. Znamená to mnohem víc práce a mnohem víc jakoby takovou bariéru před tím, než třeba rozblikáte letku, tak na Arduino vám to bude trvat minutu. Tady přece jenom člověk by si měl přečíst nějakou základní dokumentaci, aby zhruba aspoň tušil, co se tam děje. Nicméně třeba výhodou je, že často ty výrobci, to je deska od ST Microelectronics, stejně tak se dají najít desky třeba od NXP a dalších, který ty výrobci dost dotují. Takže třeba tuhle tu desku jako takovou koupíte za menší peníze, než kdybyste kupovali ten procesor samotný. Takže na nějaký jako seznámení se s tou platformou, tak ty výrobci se to celkem snaží tlačit právě proto, aby si získali vývojáře, který to pak budou používat. Takže dají se sehnat mnoho celkem zajímavé platformy, na kterých se dá rozvíjet.
To je, jmenuje se to Embed, je tam taky ARM Cortex, teď nevím, jestli M3. Původně to začínalo tak, že člověk tohleto vzal, připojil to k počítači a přihlásil se přes nějaké webové prostředí a tam to zprogramoval. Ale stejně tak, jako můžete u Arduina utéct k tomu, abyste to programovali v C-čku, tak i tady se dá jakoby dneska stáhnout vývojový prostředí a dá se to programovat nějak jako komfortnějíc prostě z nástrojů, který člověk zná, třeba z Eclipse a podobně. No. Úplně, že ten embed je celá rodina těch desek, teď už obrovská, možná by to chtěli třeba na webu ukázat, že jsou tam desky bezdráty, s Wi-Fi, se vším možným a docela bych řekl, že to vypadá rozumně. Hmm. Právě taky myslím, že i NXP nebo kdo tam má ty procesory, tak taky dělá desky. Jestli ten embed původně vzniknul přímo od nich, anebo až postupně? Ten byl přímo postavený na té 1768. A v současné době ta komunita, nebo já nevím, jak to přesně, kdo je za tím vývojem, ale ta komunita byla koupená firmou ARM. Takže jo. Je to oficiální, ARMový. Jakoby oficiální podpora ARMu pro malé embedded procesory. Je to v C++ a... Myslím si, že i ten malý operační systém, co v tom je, že je rozumně udělaný, jo, na rozdíl od jiných. Bohužel ta první stránka je hrozně komerční, taková PR, a když se jde na developers nahoře, developer side, tak ta vypadá rozumně. A je tam seznam těch platform někde. Jak to vychází cenově? Nevím, já jsem to nekupoval nikdy, ale myslím, že... Viděl jsem právě nějaký desky, které rozměrově dost odpovídaly Arduino a ty byly celkem za srovnatelné peníze s Arduino. Jo, nahoře jsou platformy úplně vlevo. Ještě vidím. Jo, tady. A jsou rozumné, jako z mého pohledu jsou rozumně udělané ty desky. Jo, ten vlevo nahoře. Se podívejte na cenu, ale nebude to podle mě. Tamhle to LPC 11U24, to bude M0, či to by mohlo být nejlevnější. A bude to možná levnější než... No taky tyhle, možná jsem... 32 kg flash, to ne, to máme zpátky Arduino. Třeba nic flash. To nalevo. To nalevo je standardní, to je nejčastější, ta 68 nahoře, tím to začalo. To je dokonce něco, co má pinout Arduino. Jsou i s Bluetoothem a s dalšíma věcma. Jako doporučil bych tohle. To je nějaký robot taky. Proto větší nasazení si myslím, že rozhodne cena. Já jsem teďka koupil jsem teďka Maple Mini, což je nějaký čínská kopie nějakého pozůstatku po firmě, která už to dneska nedělá. A stálo to $4. A je tam vlastně Cortex M3. Takže pokud tohle bude prostě dražší, nebo pokud to bude v podobné relaci, tak se dá kupovat místo Arduino. To asi bude trošku dražší tohle. Když tak se podívejte, jestli tam to cena. Tady by mohl být nejlevnější. No tak, ta 1768 je základ. A ty M0ky budou levnější. Tady se asi nikam neproklikáme. Jo, prokliká se, čili tam je odkaz na stránku. A, by now. No, tak to je ta cena vyšší. Ale je to rozumnější. A udělat si desku s tím procesorem potom je hrozně jednoduché. Potom nic není. Další, pokud jdete po ceně a chcete mít komunikaci, tak se podívejte na Linino.org. To je mix, který má na sobě Linux
No, to Linino je distribuce, která běží na tom Arduino Jun. No, ale ty destičky vodní jsou destičky, no. Malé destičky, no. Které je jich 50 za 100 dolarů nebo něco takového. Pokud vám jde o počty. Jo, Chihuahua, hledejte když tak Chihuahua. No, nechce psát. Dvojitý, no. Čínsky. No a ještě MIPS, jestli to vyleze, jo, to je ono. To pokud vám jde o cenu a o komunikaci po Wi-Fi, tak to vychází podle mě velmi dobře. Ten vlastní modul je vpravo, a ten se kupuje zvlášť. SDKčko tohle. Má to málo GPIO pinu, to je vada. A má to piny takhle ze spoda teda. Ale je to hodně levné. Pokud jdete do počty a piny, počtu, tak to vychází. Když si dáte buy now tady, tak tam bude cena Chihuahua. Jo, ne, tak 50 za 1000, no. Tak to tam nepovědá. No a tady je vidět to Arduino Jun, který vlastně pod tím stíněním má to samý. Tam jsou ty samý, ten samý chipset. Jestli máte ještě někdo nějaký dotazy, případně se můžeme potkat naproti přes chodbu je Bastýrna, takže tam jsou i nějaký třeba Arduino desky, nebo i tady ty ESP moduly Wi-Fi jsou tam jako na k prohlídnutí, nebo kdyby si je chtěl někdo i jako vyzkoušet, tak i to je možné. Tak já vám děkuji za pozornost a doufám, že a časem přejdete z Arduina na něco zajímavějšího a seznámíte se zase s dalšími technologiemi.